což je sečteno 99,8% hlasů. Za ministry zaklaply dveře Strakovy akademie krátce před 1 hodinou. Policisté oblast nálezu v Ruškách vyklidili kolem 11:30. Po loňském spuštění TN Live, moderního zpravodajského studia a úspěšném volebním vysílání představuje televize Nova další novinku. Prvního stálého zpravodaje v Bruselu. Zprávy přímo z centra Evropské unie pro vás bude zprostředkovávat stálice domácí redakce Háta Sasmanová. My se na zřízení pozice v Bruselu chystáme už delší dobu a to načasování je celkem logické, protože Česká republika právě letos bude předsedat Evropské unii. Evropská unie každý den ovlivňuje naše životy a je tak celkem logické, že nejsledovanější televizní zpravodajství v zemi, jako je televize Nova, chce být přímo u toho. Už od 1. března od nás budete dostávat reportáže a rozhovory nejen z Bruselu, ale také z okolních zemí, včetně Velké Británie nebo Francie. Zkušenosti Háta Sasmanová sbírá už od roku 2018, kdy na Nově začínala v zahraniční redakci. Přímo ve Spojených státech sledovala volbu amerického prezidenta. Letos je okolí kapitolu neprodyšně uzavřenou vojáky a policisty. Domácí redakci se zaměřovala na politické dění, včetně loňských voleb do poslanecké sněmovny, moderovala studia na zpravodajském webu TN Live a nechyběla ani na místech, která loni zasáhlo ničivé tornádo. Je to veliká výzva, ke které mám obrovský respekt a vzhledem k tomu, že Nova nikdy žádnou redakci v zahraničí neměla, tak je to nový začátek se vším všude, ale já myslím, že Nova dělá všechno pro to, abychom to zvládli. O tom se brzy přesvědčíte sami, až se Háta Sasmanová jakožto první zahraniční zpravodaj české soukromé televize ozve přímo z Bruselu. Jan Mareš, televize Nova.